Já vás vítám u nové série Random her na Steamu. Random free her. Našel jsem tuhle jakousi napodobeninu Minecraftu. Takže tak, sám nevím, co říct. Protože nevím. Jako vážně nevím. Takže sám jsem z toho zaskočený. To jsem achievement. Sám jsem z toho zaskočený. A jo, nevím co říct. To jsem hrál kdysi, ale to je fakt hodně dávno. To jsem hrál ještě tak na mobilu nebo na tabletu, ale to je dlouhá doba. A jako 2022 tady vidím, že to vyšlo na Steamu. Takže jsem si řekl, že mám nápad na novou sérii. A tak, když tak, já se omlouvám, jestli mě blbě slyšíte, můj mikrofon už končí, protože už to dělává. Samozřejmě bych vás chtěl poprosit, abyste mi dali like a odběr, protože mě to hodně pomůže. A pokud tady bude třeba třeba 5 lajků, tak třeba udělám i další díl, ale to se uvidí. Dejme třeba hranici, já nevím, 5 lajků nebo 2 a já udělám třeba druhý díl a pokud tady bude víc jak lajky, tak na to točím další hru. Pokud se vám tato série bude líbit, to se samozřejmě uvidí. A ještě bych vás chtěl poprosit, dejte like a odběr, moc mi to pomůže a tím mě motivujete dělat další videa. A samozřejmě, že jakmile to bude možný, tak udělám vysvětlení, co se stalo. Proč jsem nebyl aktivní a podobně. Myslím, že si to zasloužíte, to vysvětlení. Samozřejmě, řeknu to takto, je i v plánu video, co se stalo mezi mnou a astronomem. Ale já vím, že jsem to říkal už nějakou dobu zpátky, ale tohle bude těžký. Nějak to se sumírovat. Abych tam nezacházel a i do osobních věcí. Protože to bych nechtěl. Vlastně můžu i menší vysvětlení teďka, no jako, neříkám to takto. To moje vysvětlení se ještě může měnit. Může se to ještě měnit, že to budu říkat třeba jinak. Ale a chtěl bych říct, že momentálně mi jako moc se mi nechtělo, to se přiznám. Jsem línej. A plus teďka jsem začal pracovat na 2 projektech, co bych daboval, což vlastně jsou příběhy ze Steam nebo Cave Horror Story. Z modpacku Cave Project, nebo Horror Project. Cave Horror Project já nevím teďka, ale s tím teďka chci dát společně se pár kámošema jako dát to záležet, protože to jako bude to jako síla. Na druhém díle momentálně už dělám v době natáčení
Aha. Takže tak. Mezi tím můžete nám napsat třeba, jak se máte a podobně. Samozřejmě bych byl rád, kdybyste dali odběr mému kamarádovi Wolfovi, který mi s ním pomáhá. Jestli se to díváš, tak zdravím tě, brachu. A tak. Sem. Dobrý, zabil jsem ho. To vždycky byly nervy, když jsem to hrál na mobilu, si pamatuju. Tak. Jo, vyhráli jsme, dobrý. Tak aby ještě pár her a uvidí se, jak se bude dařit dál. OK. Samozřejmě pokud chcete, tak můžete dát i follow na můj Instagram. Tam jsem hodně aktivní. Jednou týdně tam dávám... Takhle, jednou týdně tam dávám, že se mě můžete zeptat na otázky anonymně. Takže a já většinou odpovídám na všechny. Pokud to není něco, co se mi nezdá. Takže tak... Dál tam nevím, o čem mluvit. A nebo víte co, tak necháme si to na další díl, pokud ho budete chtít. Protože si myslím, že tohle video je už tak dost dlouhý. Ne. Nechci. Tak. Dásky, claimer bardy. A já si myslím, že tohle je asi všechno. Tak dejte teda like a odběr a my se uslyšíme u dalšího videa. Tak prozatím.